Dámy a pánové, velmi dobře se vstává, ráno se velmi dobře vstává z postele, pokud se probudíte a víte, že tohle je život, který jste chtěli žít. A vy jste chtěli tento život žít. Možná jste na to trochu zapomněli. Možná vám to můžu trochu připomenout. Tento život jste chtěli žít. Věřím, že váš život obsahuje mnoho krásného. A věřím, že mnoho toho, co se vám ve vašem životě podařilo. A pokud o tom nevíte, bude mi potěšením vás na to moci upozornit. Jakmile to cítíte, že svůj život máte rádi, je poměrně přirozené, snadné dělat další kroky. Dělat ve svém životě další věci, které vás rozvíjejí a naplňují. Zvu vás. Pojďte dělat další věci ve svém životě. To, abyste měli rádi svůj život, to není zas tak těžké. To vám říkám jako člověk, který to sám o sobě ví. Já to vím sám o sobě, že svůj život mám rád. A nechci říkat, že dříve jsem ho rád neměl, ale rozdíl je v té kvalitě vědomí. Mě to baví vědět. Mě to baví se na to dívat. Jo, tohle je dobrý, tohle taky, to nepadá říct. Je to o přístupu. A já tento přístup rád předávám. Takhle to zní velmi jednoduše, ale když na to přijde, když se to děje, tak svůj přístup, který mně se osvědčil a stále mi funguje, on má mnoho jednotlivostí. Jsou to otázky, které vám dávám. Otázky typu, máte stupnici od 0 do 10. Jak prožíváte svůj vztah? Jaké naplnění cítíte ve vašem vztahu? Stupnice od 0 do 10. V případě jiná otázka. Jak se cítíte se svým tělem? Oh. Jaké to pro vás je mít své tělo? To je vaše tělo, vy ho fakt máte. Jako jo. Jaké to je pocit? Od 0 do 10. Přesně těmto otázkám má smysl věnovat pozornost. A jakmile člověk zjistí, že ta odpověď není zrovna hitparáda, tak se do toho jakoby zakousnout. Co to je? To, co mi tam vadí. To, co mi překáží. To, přes co se nemůžu dostat. Takových otázek vám budu klást mnoho. Tam důležitá otázka, která se týká vaší minulosti. Jak ji vnímáte, jak ji hodnotíte. Protože současnost na vaší minulost navazuje. A mnoho dalšího pro vás mám připraveno v semináři, který se jmenuje Obnovení lásky ke svému vlastnímu životu. Jsme na dobré cestě. Možná to tak úplně nevypadá jako v nějakým globále, ale jsme na dobré cestě, protože už si klademe tyto otázky. A odpověď mi na tyto otázky
přebudováváme, přeformováváme naše vědomí a náš pohled sami na sebe. A tímto způsobem potom můžeme cítit, že můj život je lepší a lepší. Chcete-li, koukněte na detaily ohledně semináře tříhodinového pouze obnovení lásky ke svému vlastnímu životu. Děkuji, že jste se podívali. Mějte se. Tonda Baudyš.